たところとか言ったなと思って、Заберь пролибушку. Thank you.
Čo teď? Já mám stanovou ložičku a kytičku na výzalách. Jste velký a my budeme ještě na zajíce jídlo. Tohle. To už je ono? Jo. To vypadá chutně. Tyjo.
to jestli budu jest, tak ten je. První den, kdy nám můžeme vyhazovat park. Jo, dívej. Tady je skladka. Co se uvěř? Vyjíme si. Ještě to nevaří? Počkej, ty ho filmuješ. Tam se filmuje ksichtě do toho. Tak už nemusíš. Tak to bude zajímavější. No, jak se to kuchá? Výborně. Už aby byla další. Tyjo, to nevím, jak to sníme. To bude mít ještě na zítřek jídlo. Ne, ať to nezahálí vařič. Jo, to je potvora velká. Chce si dát? No. Tyjo. Tak. Drží se ještě. To prý může dát. Tady podhodit a dělat na druhá půlka.